Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme inkognito. A nevím, jestli jsme to už tady točili ke mně. Myslím, že ne. Já si myslím, že taky ne. Je to celkem oblíbená moje hra, když jsme točili k Vendovi už párkrát, takže když byste chtěli, tak se můžete kouknout. Právě tady máme dvojitýho agenta, kdy vlastně prostě nejdýle se máte, musíte přežít. A já už nevím, jak se to ovládá. Normálně F-kem přepínáš. Jo, to jsem přesně chtěla. A právě tady máme, jo, nemám zaplý zvuky, takže teďka úplný ho slyším, pak si je teda zapnu. Jo, tady kvéčkem. Já se snažím někoho rychle zabít, rychle dělej! Až tak. Aha. Ono je blbý, že prostě tady všichni jsou převlečení za sebe. A nebo můžete se samozřejmě i měnit, já jsem se teda ještě neměnila až teďka. A musíte prostě co nejdýl vydržet. Nejlépe celý ty tři, minutu 12, minutu 10, ale je to náročný, protože tady dole vám ubíhá vlastně blesk. A blesk a musíte prostě vydržet. Musíte se prostě tvářit, že jste někdo jiný. Jo. Začínám, už jsem si myslela, že tohle ten týpek, ze kterého jsem se přeměnila, že do mě půjde. Až tak? Jo. Až tak. A kde seš teďko ty, Maki? Já ti to říkat nebudu. Jo, tak jo, jsem u nákladňáku. Nákladňáku. Aha. Tady vzadu je nákladňák. Tak tu vůbec nevím, kde je. To nevadí. Hej, týpek tamhle. Já běžím pryč. Změnil se zrovna za tebe. Aha. A teďka šel pryč od toho blesku. Jo, takhle. Do prčice, on se do mě pustil. Jo, tady seš. Nice, vyhráli jsme. Pecka, bylo to celkem náročný, co si budem. Všichni jsme umřeli, ale dobrý, přežila jsem mezi top 4, plně pecička. Super. Krása, pak si udělám nějakou fotku, teda až budeme hrát ve hře. A já si zapnu ty zvuky, abych na to nezapomněla. Dobře, to bys mohla. To bych mohla, protože jsme něco hráli a vypla jsem si tam zvuky, protože jsem to měla strašně na has. Je, nemůžeš nově hlasovat. Jo. Koukej, Infection, Classic, Free for All, dáme Infection. To tady nebylo. To tady nebylo. Teda já už vůbec nevím, jak se hraje, jo. To. Ale to tady nebylo. Takže to je aspoň fajn, že je to taky nový. Mám vlastně nový mod, ten Infection. Jo, oho. Nový mod. Stejná mapa. Jasný. Bohužel mohli by sem přidat víc map, než jakože to. Ale jsem... Co seš? Říkat ti to nebudu. Ale no tak. Ne. S Vendou si to většinou říkáme, ale občas si to neříkáme, ale většinou se tady uvidíme, takže ono je to taky naprd. Jo, je tam Maki. Tady je to prostě naprd, že to všichni vidějí. A já už zase nevím, jak se dá převlíkat. F-kem. Musím si najít to F-ko to na klávesnici, musím tam mít takhle připravený ten prst. Tahle ta mapa je fakt blbá. Hele, já tě vidím. Jo, to dřív taky nebylo viděný. To jsem jak, okej. No já tě vidím. Já jsem ty. Já jsem ty. Dobře. Hold, se nám tam přisral ještě jiný Venda. To nevadí, za chvilku se proměním. A je blbý, že vlastně za ty lidi, co jsou už přeměnění, tak se nemůžete měnit. Jo no. Taky naprd, že vždycky musíte najít nějakýho volného týpka. Já bych si tady mohla vzít, jo, tamhle je ten, ježiši, teďka to prošlo okolo mě, tak chtěla jsem vzít blesk, brát ho nebudu. Těch policajtů je tady dost, jo. No, právě. Nějaký týpeček by se mi sem hodil. Když já Maki přemýšlím nad tím, že, kurně, co, jak mi dostal? Jo. Jo. Maki, kde jsi? Neřeknu ti to. Proč ne? Minutu 20 musím přežít, to je strašně úplně nejvíc na prd. Maki.
Vždycky se musíte za... Jak to, že jsem? Co seš? Já jsem taky ten policajt najednou. No, tak tě hitnul někdo. Vždyť mě nemohl poznat. Divný. Mě nemohl poznat, já jsem nebyla viděna, já jsem se hezky zastavila. Ale policajti vyhráli, no. Já jsem se rozsekala. Ne. Na zem. Vypadá to vždycky strašně komicky. Nechtěla jsem, jdem se podívat, jestli tady náhodou není něco, co bychom si mohli samozřejmě koupit, jo? Ale všechno je to drahý, takže ne. Takže ne. Takže ne. Zahrajem si ještě určitě tady dvě hry, stoprou, ne, ale tři. Mohli celkem dost rychlý právě. Jo, naštěstí jo, fakt jako, jo, já bych mohla hlasovat, že? To bys mohla. To bych mohla. Jinak je vidět, že asi jako tady nic moc nepřidali. Nebo jenom tu infekci, že jakoby, když vás najdou a když vás hitnou, tak se přeměníte. Jakoby ano, muselo jako asi nový mapy ani nepřidali, což je škoda. Je to škoda. Je to fakt hra fajn. Něco jak Murder... Něco jako Murdery řekla, protože je fajn, že takový to, že se vlastně náníte navzájem a hledáte se. Je, yeah, Maki. Jo, ty seš ten? Ano. Tak kdy pak tě najdu? Tohle moc nemusím, protože tady sbíráme, že jo, ty nějaký sošky nebo trofeje. Jo. A odnášíme to do bodů A, D, C, no chápeme se. A nesmí nás právě chytit. A je to taky blbý, že vlastně u těch trofí pak ty policajti kempejí. Máky. Vaško. Kde pak seš? Kde pak seš? Máš celkem hezký nožík. Jo. Mm. Tak hlavně, že se ti líbí. Že jo. Já už jsem na ně koukala minule. Vážně má někdo schopnost, že se někdo portnul? Hustý. No má, já jsem do někoho začal kouchat, on se portnul pryč. Jo, to si tam můžeme dát taky tu, nějakou, no, tu schopnost, jenže já nevím, kde je. Nevadí, jednoho jsme dali už. Vlastně tři už jsme dali. Hustý. Maky, proč nemluvíš? Já? Soustředím se. A na co? Já? Nevím. Nevíš? Nevím. Já tě vidím. Mě? Jo. Proč? Kde? No vidím tě. Nevidíš. Ne? Ne. Ne? To nejsem já. Nevadí, ale vypadalo to jako ty. Proč? Že jsem nemluvila a něco to neslo? Jo. Ale nebyla jsem to já. Ale hezky jsi tam běžel, to se musí nechat. Já tady vracím artefakt. Hezky jsi tam běžel, to je jako fakt dobrý. Ceníš to, jo? Jo, cením, jako fakt si zdal práci tam běžet a dát to tam, teda zabít ho. Makino, víš o tom, že jsi poslední dva? Jo. To je fajn, jo. Maky, ahoj. Prtele, do prtele, já nevím, jak se tam dávají ty, ahoj. Ty efekty. Já úplně vidím, jak vedle mě se prostě někdo přetvořil a říkám, co? Jo, já jsem si tě nevšimla, no. No, stává se, no, koukáme tady vendu. Tady máme Maky další. Jo, koukám na tom. Ale jsem ráda, dala jsem si tam trofej. A tam tu, jak si právě, jak jsem ti začala říkat, že si rychle běžel za toho týpka, jak jsi myslel, že to jsem já. No. Tak tu trofej jsem nejdřív taky začala takhle poponášet dvakrát a pak už za chvilku až a najednou tam ten týpek si chňapnul a šel, tak už jsem šla pryč. Škoda. Takže jako dobrý. Ale jsem nejlepší policajt. A komu to jako cpeš? Ale tady je kung fu, panda. Kde? Tady, už ne. Před tam bylo napsáno kung fu. Dobře. A panda jsem si doplnila já. Mm. Ale heist, infection for free for all, co dáme? Ale mně to je jedno. Takže to, co Maki nemá ráda. Heist? Ano. Ale ráda bych byla policajt. To ne, co budem, to nechceš bejt. Jo, chci. Ne. Chci právě. Proč? Mm,
Teďka už jsem byla dvakrát ten, ten zloděj, tak teďka chci být ten, no. Policajt. Jsem policajt. Sakra. Ty ne, co? Ne. Takže jdeme nahánět Vendu. Ne. Já si myslím, že jo, ale myslím si, že ho chytneme raz, dva, tři. Žádný takový. Ale jo. Za žádný pače si mě tady chytat nebudeš. Až tak jo. Ano. To nevadí. Ne, třeba teďka mi vadí, že tady je ta černá obrazovka, musíte čekat jak, ten, jak blbci, třeba bych koukala na sebe, jo? Dobře. Ne. Okej, nožík. A běžím. Až takhle? Jakože zatím jsem tě neviděl, no. Jo, to nevadí. Proč ti to nevadí? To nevadí. Já si tady počkám. No pěkně vám to kradou, jako no. Jo. To nevadí. V pohodě, ještě tady dvě jsou. Pěkně je, to kradou. Tady se někdo pije, je chudinka. Pojď sem, parchante, pojď sem. A budeš mrtvej. Jseš blbá. Jo, to byl ty! Sakra. Ale a tady druhá kočanda. Je, ona se teleportla, to nevadí. Nevadí. Ale škoda, že nemůžu prostě hrát s váma teďku instantně vždycky. Jo. Je, tady někomu nefungují kalhoty. To se přeměnil a on nemá kalhoty. To je celkem chudák. Je dobře. A tady je druhej. A někdo mě omráčil a motá se mi šiška. Max Bubko 29, už je taky není. To je dobrý jméno. Ale tam ten týpeček, nebo já si tě oběhnu. Neoběhnu, nestihnu to, ale zabiju ho. Nestihla jsem to, ale sám on se nestihl teleportovat. Chudák. Kdo mi ještě chybí? Tři lidi. Ještě tři, jo. Ještě tři, no. Teď už musím jenom čekat, teda kdy se nějaký objeví a vezme si hezký trofej. Protože já už mám jenom jedno srdíčko. To je pěkně jako na prd. Dobře. Hele, tady někdo vzal ten, ale nevím, jestli to byla tahle týpka. Jo, byla to tahle týpka. Co je, jak za ní běží, ne? No jasný. Jak upaluje. Ne, já jsem fakla do toho druhého týpka. Ale měla jsem jí. Měla jsem jí, takže to mi vůbec nevadí. Měla jsem jí. To bylo důležitý. My si počkáme tu minutku a půl na... Vlastně ne, tady bych to měla celkem ukončit. Takže doufám, že se vám to líbilo. Mě moc zabila Samendu. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.